size modelky, boty mají jako dvě lodě a někdy jsou fakt dost velký. Proč už si těla, tělo zvykem, když třeba Kim Kardashian denně plní bulvář svým šikem a zadek má jak starý pijam. Pro nás není cvičení řešení, na gauči s popcornem budeme prostorné. Pro nás není cvičení řešení, kybre tady mít, to je super tweet. Pro nás není cvičení řešení, na gauči s popcornem budeme prostorné. Pro nás není cvičení řešení, kybre tady mít, to je super tweet. Budoucnost máš nejistou, když si tě pletou se sumistou, nestaneš se letuškou, protože by ses zasekla v uličce. Budoucnost je vážně hnus, když nedoběhneš autobus, se jakože dost, no fuj, nikde nemaj tvou velikost, těžko budeš dokonalý, když na břiše ti stojí talíř, chudná ti ke svačině, platíš dvě sedačky v kině. Super tweet. Pro nás není cvičení řešení, na gauči s popcornem budeme prostorné. Pro nás není cvičení řešení, kybre tady mít, to je super tweet.